Máme tady Bert Karakara, ten už známe, víme, že to je odlehčená light verze Endury pod dceřinou společností Bert, která patří firmě Spyderco. Taky víme, že má zdařilejší lockback než její sestra, starší, dražší, kvalitnější. A teď dostala, kromě šedý, ještě tuhletu modrou, ta modrá je prakticky stejná, ta rukojeť jako u některých současných modelů Spyderco. Mě napadá na Thief, který jsem měl nedávno v ruce. Tady je dokonce veliká podobnost s Endurou. Ten vzorek je pěkně vidět na té modrý, no to taky je asi i u černý. A teď jsem si toho všiml, že to je ten atypický svérázný vzor Spyderkovský. Dlouhý lockback, šikovný RDCčko.